Ahoj, nenechte si ujít nové ABC se superdárkem Škola skateboardingu, kterou jsem pro vás připravil. Tuhle skateovou školu jsme natočili exkluzivně pro ABC. Naučíme se jezdit na streetu, ve skateparku, boulu a vertikální rampě. Jako bonus na DVD najdete spoustu dalších videí a sestřihů. Tak nezapomeňte, nové ABC se školou skateboardingu na DVD je v prodeji od 12. května.